V Dobroslavickém kulturním domě si hosté již po třetí pochutnávali na oblíbených nápojích. To máme třetí ročník našeho dobroslavického vinobraní, jo, a účast je celkem dobrá. V připravené ochutnávce se přítomní hosté seznámili s jednotlivými moky. Je to víno z oblasti Mutěnic, kdyby jsme to tak vzali, a jinak tady přijel vinař z Hlučína, který samozřejmě nám to víno distribuje. Nám vinař osobně ty vína popsal. Máme tady samozřejmě zastoupeny vína jak suchá, polosuchá. Je to vlastně víno, které má minimálně nějaký chemických látek, takže můžeme to používat jako biovíno. Pestrá nabídka uspokojila všechny chuťové pohárky konzumentů. K vinobraní neodmyslitelně patří i lidová hudba, a proto také zde zněly sálem krásné písně v podání cymbálovky. Máme cymbálovku, která už tu jezdí třetím rokem. Bych chtěl poděkovat všem, kteří z kulturní komise Dobroslavic se požádali na tu akci, a popřál bych jim do budoucna, takže aby tyto akce dále probíhaly. Mnozí přítomní se s chutí k mnoha známým písničkám přidali a s nadšením si také zaspívali. Z Dobroslavic Radana Doležilová.